slabý muž je ve skutečnosti nebezpečnější než ten silný. Proč? Protože se bojí sám sebe. Protože slabí muži, kteří nemají pod kontrolou sami sebe, nemají pod kontrolou své emoce, hranice a svoji sílu, tak jsou nevyzpytatelní. Jenom vlastně čekají na to, kdy přijde jejich výbuch, protože to v sobě dusí. Drží to pod pokličkou a nepouští to ven. Proto jsou bojové sporty a silový trénink tak důležité pro muže, protože tam to můžou vypustit. Nebo v jakékoliv činnosti, ve které ty se můžeš vyřádit, ve které cítíš, že tvé vášeň, do které dáš fakt všechno a vypustíš tam to, co je v tobě, tak je pro tebe prospěšná. Je to mýtus, že lidé, muži, kteří dělají bojové sporty, jsou nebezpeční, protože v dobře nastaveném bojovém tréninku se učí to, že je potřeba mít násilí pod kontrolou, ne ho jenom bez hlavy a agresivně vypouštět ze sebe. To je takový častý mýtus. A takový muž je pak učen a ví, kdy je potřeba násilí a kdy ne, kdy vlastně je učen lépe zvládat konflikty, lépe fungovat pod tlakem, kdy to vlastně slabý muž někdy nepotká. Učím to své klienty při konzultacích, na trénincích, učím to i ve své komunitě na Schoolu, link v bio na profilu.